Tak pěkné dopoledne, dámy a pánové. Já jsem byl připraven, nebo jsem připraven podpořit oba dva pozměňovací návrhy kolegy Kuchaře. I ten prodej léčiv pomocí automatizovaného boxu, protože jsem konzistentní, na rozdíl od vás, kolegyně, kolegové. Ale to, co tady řekla paní poslankyně Šebelová, znamená tedy, tak bych se chtěl zeptat, protože Honza Kuchař je přihlášen, že pro ten pozměňovací návrh pro svůj nebude hlasovat ani ten poslanec, co ho tam načetl? To je otázka, předpokládám, že mi Honza Kuchař odpoví, protože je přihlášen. Za mě, když se to stane jednou, tak tomu rozumím, to je nějaká debata v koalici, ale během 14 dnů, dámy a pánové, už to stalo po druhý, možná po třetí vlastně, insolvence. Vy jste něco slíbili u toho milostivého podzimu v Senátu. Já jsem mluvil s Barborou Urbanovou, která vlastně hovořila za STAN. A potom jste se nechali koalicí převálcovat, takže tu širší verzi toho milostivého podzimu tady nepodpořil ani jeden poslanec STAN. To samé u insolvence. Pravidlo, buď to podpoří všichni, nebo nikdo. Ta věcnost jde úplně bokem. A teďka tohleto je třetí případ. To přece už není náhoda, vy to necítíte. Vy nás tady obvinujete, že my jsme nedemokraté. Vy jste demokraté, my jsme nedemokraté. Tohleto je demokratické. Vy tady řeknete, že to je dobrý názor, ale abyste zachovali koalici, nebudete hlasovat proti. Už po třetí za 14 dnů a je to v pořádku. Za mě teda fakt ne a poprosím teda Honzu Kuchaře, jestli by odpověděl, jestli aspoň on si podpoří svoje vlastní pozměňovací návrhy. Děkuju. Také děkuju.